přišli jste přijít. Kopnu na svá zlobidla. Za písniček do básniček dáme dobrá povidla. Dáme tam dnes trochu zpěvu. Když jste přišli na návštěvu, jedna slza hodně lásky. Máme na to správné hlásky. Od našeho snažení k vánočnímu těšení. Já bych to tam viděl. A tam je. Všechny louže, kdo má nohy, ten se klouz. Deliká nás na a jí pohád, správný klub se nesmí bát.
čertům zvonky znějí tmou, Mikuláš jde s nadílkou.
skvapem pátí, posíláme stáničko, máme vás rádi. Odchází. Až mě ztratila
jsem v Třebíči, ale musím se vrátit dřív, než se všechny mé věci promění zpátky. Aha, ztratila Střebíček, musím ji najít, protože se s ní chci oženit. Další den. Jsem tak smutná. Jsem dobrá víla. Pardon. Potom krásný princ přišel do domu a byl tak krásný. Jsi krásný. Vím, že jste tak škaredé. Vím. Přinesl jsem Střebíček, chcete si jej vyzkoušet? Je nám dobře. Není vám dobře. Ale ano, je nám dobře. Ne, není vám dobře. Oka. Chceš si vyzkoušet Střebíček? Oka. Je ti dobře. Jsem tak šťastná. Jsem tak krásný, vezmu si tě za ženu. Oka. Žádlíme. Jsem tak krásný. Jsem tak šťastná. Jsem dobrá víla. To se ví. A žili šťastně a měli hodně dětí. Oka. A víte, kdy chodí Mikuláš? A to je prosince. A víte, proč nosí dětem dárečky? Já vím, už legenda dřív říkala, že byl hodný na chudé lidi, tak poté je teď hodný i na nás. A my mu řekneme básničku, ať nás neodnese čert. Mikuláš už zvoní cinka, nakukuje do okýnka. Ten, kdo zlobil, teď strach má, že ho máma čertu dá. A přece děti někdo hlídá, je tu anděl, ten se dívá. A my nemáme jen jednoho anděla, my jich máme hned pět.
Thank you.
kdo slaví svátek 13. prosince. No přece naše Lucka slaví svátek. Myslíš jako tvoje sestru? Ano, už se těším, doufám, že mi něco dá. Ale já poslala svatou Luci. Říká se, že svatá Luci je noci dvě, ale dne nepřidá. A nebo, že na svatou Luci je jasný den, urodí se brambory i len, ale to teprve přijde po, hej čo, pojď, jdem se pohřát. Ukážu vám cestičku.
Pojďte všichni se mnou do Betléma. Ukážu vám malé jezlátko. Právě jsem narodila. Musíme ho ohlídat, aby mu nikdo neublížil. Já budu hlídat, protože jsem nejsilnější. Já jsem nejchytřejší. Ne, já jsem nejrychlejší na hlídání, nejlepší. Ohlídám ho já jsem nejmoudřejší. Tiše, ať mi vy to nezbudíte. Já. Nikdo mě neposlouchá, musím hned zavolat pomoc. Nevidíte, co se stalo, děťáko se polekalo, neposlouchá říkanky, natahuje modanky. Co tu všichni rád musíte, že se trochu nestydíte, zapište si za uši, lučení se nesluší. Teď jeden po druhém budete mluvit, co dobrého je pro Ježíška můžete udělat. A proč právě on má Ježíška ohlídat a jako první přistoupil? Jen já sám, Jezulátko ohlídám, jenom moje zazvání před každým mě ochrání, ode mě se dostě dál, já jsem tady král. Co bys z tvého řebu Ježíšek měl, ještě bych se polekal, kde z tebe strach. Vyberu někoho jiného. Já jsem liška, chytrá liška, trochu si i na Ježíška. Heč a heč, to je liščí řeč. Já jsem krásná, já jsem chytrá dnes i zítra, chytrá. Heč a heč, to je liščí řeč. Hezká jsi a i možná chytrá, ale moc se vytahuješ. S tebou by nic pěknou Ježíšek nepochytil. Kdo se ještě hlásí? Já budu Jezulátko hlídat, naučím ho utíkat. Ten, kdo správně peláší, za tím se jen zapráší. Poslouchej mě, člověče, vyhraje, kdo uteče. Poslouchej mě, člověče, vyhraj, kdo uteče. Stará dobrá pravda je, kdo uteče, vyhraje. To by to hlídání dopadlo, ještě by se něco šustlo. A zajíček by byl ten tam, kdo je další? Já jsem sova moudrá, já znám taje vědy moudrá. Všechno znám, všechno vím, Ježíška to naučím. Rady dávám v noci temné, nechoďte však za mnou ve dne. Všechno znám, všechno vím, v noci bádám, ve dne spím. To by sobo nešlo, Jezulátko musí v noci spát a neposlouchat tvoje rady a moudra. Vyberu někoho jiného. Co ty bráno? Ta slavná černá blána, kláka zvečela i žlána. Kváka noči, kváka ve dne, kam si sedne, kváky, kváky.
ráno nešlo. Kdybych mu vedne v noci, ráno se u jesliček. Tebe taky nevyberu. Žabko, čím bys byla platná Ježíškovi ty? Já jsem žába kůňka, jemně plná tůňka, dřív než na mě padne stín, Jezu látku naučím, jak se správně kůňká, až do tůňce žbůňká. Proč by se měl Ježíšek naučit kůňka? Ani tebe na hlídání nechci. Jeden se chlubí, druhý řve, třetí kráká, čtvrtý kváka. To nikdo z vás nedokáže alespoň pěknou písničku. Píp, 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 my zpíváme líp. Píp, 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 my zpíváme líp. Čimčarara, čimčaraj, zpívat nejsou žádné čary. Čimčarara, píp, my zpíváme líp. Čimčarara, píp, my zpíváme, líp. Ticho! Co pak se tu nikdo nenajde, kdo by se nevytahoval a pěkně Ježíška hlídal? Co bys, holečku, s osvičkem, vy by se nechtěli hlídat Ježíška? Ano, ale my ničím nevynikáme. Stáhne denně. Časně s ráma. Musí to tak být. Stáhne vozík svého pána. Jdeme orat sít. Od svítání do setmění nemáme čas na učení. Proto dobře víme, že nic neumíme. Vy, že v ničem nevynikáte, jste pracovití a skromní. Vy Ježíškovi posloužíte nejlépe. Děťátko v chudé stáji, houpy hou, houpy hou, zvonečky ti zacinkají, noci mrazy hou. To jsme rádi, že tě máme, že my si tě ohlídáme, každý úvěr byl nezdán, krásný malý Kristus pán, Kristus pán. To jsem ráda, že to tak dopadlo. Pojďte všichni k nám, narodilo se nám nezlátko. Poslechněte, co se stalo v městě Betlémě.
řekli velice dobré cukroví. Panu starostovi za přípravu techniky a vám všem, kteří jste přišli podpořit naše děti. Velice si toho vážíme. Životní štěstí se skládá z malých, někdy skoro bezvýznamných věcí, které dovedeme docenit až mnohem později. Ale blíží se čas vánoční. Splňme si tajná přání a navodme krásnou atmosféru Vánoc a poslední dnů v roce. Nelze si přát více, než abychom se za rok opět mohli potkat v tomto předvánočním čase, podat si ruce a říci si, byl to dobrý rok. Přeji vám jménem všech zaměstnanců školy, abyste vánoční svátky a nový rok prožili bez stresu a karambolů. Aby vám odměnou za vaše snažení byly úsměvy vašich přátel a blízkých. A u rozsvíceného stromečku byly jen rozářené oči vašich spokojených dětí. Dětem přeji, aby po stromečkem našli dárečky, které si přáli od Ježíška. A do nového roku vám všem přeji hlavně hodně zdraví. Děkujeme. Ještě za mě, nebo za vedení naší obce, bych chtěl poděkovat především vám, že jste přišli a že můžete být hrdi na děti, které dnes tady vystoupily. Netušil jsem, že dneska bude Star Dance. Myslel jsem, že je to v sobotu, ale překvapili jste mě. Popelka teda byla taky úžasná. Bolýma větama udělat pohádku, že to taky jen tak nevidí. Vystoupení malých dětí i těch větších bylo opravdu hezké a chtěl bych tímto poděkovat paní učitelkám, paní ředitelce a vám za přízeň této školy, která si to určitě zaslouží. Přeji vám také krásné svátky a hodně zdraví do nového roku a všeho dobrého. Děkujeme a uvidíme se snad při další akci. Jsem zapomněl, že udělal chybu ten, kdo nepřišel, ale i ti, co nepřišli, tak možná už dneska večer, protože tady dělám takový videozáznam z toho dnešního vánočního programu, tak dneska večer, jestli se mě to podaří, tak bych udělal tady ten dnešní program a dal na YouTube kanál, kde ho můžete pak zhlédnout. Odkaz pošlu paní učitelce Mikitové. Takže určitě o nic nepřijdou ti, co tady dneska nebyli. Děkuju.